Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u další epizody ze hry Farming Simulator 22, konkrétně z mé série Farming Manager, ve které se snažím co nejvíce používat mody Autodrive a Courseplay. Já jsem se aktuálně přesunul s mojí kolonou, s mým konvojem k poli 79, protože misi na minulém poli, kterou jsem měl rozdělanou, už jsem dokončil. Já bych chtěl dneska začít sklizeň tady na tomto poli. Mám k dispozici 3 odvozce, no a uvidíme, pokud všechno půjde dobře, jak bych chtěl trošku ještě zainvestovat do dalšího vozidla. Já trošku zpomalím herní rychlost nebo herní čas, protože máme už 4 hodiny odpoledne, poměrně rychle se za chvilku začne stmívat. No a také chci vyřešit problém s tímhle s tím traktorem, protože i přesto, že jsem mu dal celou tu trasu odznova, tak i přesto ve stejném místě jako minule se tady nějak zamotal a začal tady přejíždět na stranu. Nevím, čím to úplně je, jestli to může třeba být tím, že v průběhu té orby, v průběhu té trasy se měnil vlastně verzi módu Courseplay. Takže já zkusím ještě jednu věc, protože se nerad vzdávám, tak já zkusím konfigurovat tu trasu úplně znova na tomto pole, na tu orbu, na poli číslo 10 a uvidíme, jak to půjde, jestli už se orba povede, nebo jestli tam někde dojde zase k problému. No a tímhle s tím bych já začal, to znamená, že já si tady dám pole číslo 10, orba a tohle to vymažu, vymazat aktuální trasu, tak a potom změnit režim a tady smazat záznam, aktivovat. Super, takže ano, chci smazat. A tohle, co jsme smazali, a uděláme tedy novou trasu. To znamená, že dáme trasu, dáme si tady, kde to máme. Tak, nastavení generátorů trasy, jo. Takže pracovní šíře, více strojů, to všechno můžeme nechat stejný, tak jak jsme to měli, tak jak to máme udělaný. A dáme vypočítat polní práci, uvidíme, jak se to povede. Na poli číslo 10, víceméně ta trasa by měla zůstat stejná, já tam nic neměním. Jediné co, tak já zkusím tady změnit počet těch záhonů, řekněme počet těch částí, na které se to bude rozdělovat. Dal jsem to na 7 a dali jsme vypočítat polní práci, teď nevím, jestli se to změnilo, snad jo. Tak, nebo dáme, zkusím 5 a vypočítat. Jde mi o to, jestli když to tady trošku změním, tak jestli potom ten traktor třeba už nebude tolik zlobit a už to půjde v pohodě, půjde to lépe. Tak jo, takže to máme, takže dočasná trasa, první bod. Já si ji uložím, pole 10, uložit trasu, aktivovat a je to 10 orba, ok, tak paráda. No a zkusíme ho pustit od prvního bodu. A uvidíme, jak to půjde. Uvidíme, jestli se mu povede dokončit tuhle tu misi. Traktor už je dost opotřebovaný, ale i tak věřím, že se mu to povede. Já se přesunu teď k těmhle dvou strojům, protože tady teď budeme dál dělat trasu. Já dám tedy vymazat aktuální trasu. U toho druhého, který stojí za ním, dám to samé. Vymazat aktuální trasu. Tak, vymazat aktuální trasu. No a jdeme tady k trasovat. To znamená, já bych tady krát začal někde tady, takže pozice, začal bych někde rád tady, můžeme třeba tady začít, ideálně je to v celku jedno, dáme tak, Courseplay, jo, paráda, umístit cíl můžeme sem, tak, takže musíme umístit pole, nebo umístit ten cíl, to pole. A dáme generátor tras a tady máme co? 2 stroje, počet souvratí, tohle to všechno můžeme nechat tak, jak to máme udělaný, proč ne? Vypočítat polní práci, uvidíme, jo, to vypadá v pořádku, takže tohle to máme. Trasu si jenom uložíme, takže je to pole, teď sem tady musíme, je to tedy pole 79, takže vytvořit novou složku, pole 79, ok, 79, tady máme a dáme uložit trasu, aktivovat a je to tedy, co to je, sklizeň, 2 stroje a na začátek dám ještě to 79. Už jste se i ptali, proč si to tam píšu, když to tady mám pojmenovaný po těch složkách, tak proč si tam píšu 9 orba, proč si tam píšu 10 orba, jo, 8 postřik, 8 kombajny. Je to z toho důvodu, že já když potom mám ten stroj, tak tady u toho stroje, já když bych tady měl třeba jenom orba,
tak zase potom přesně nevím, jakou konkrétní orbu jsem tam měl a když ten stroj pak někde je na cestě nebo stojí někde zaparkovaný, takhle já vidím přesně, že je to pole 79, sklizeň a dva stroje vlevo na prvním bodě a můžeš vyrazit. Tady máme v Autodrive pole 79, máme. Akorát, že to je přesně to, co jsem nechtěl, protože to jsem teď pustil tady toho druhýho. Takže tobě dáme vpravo a chvilku počkej. Tenhle ten stroj, takže žádná trasa ne, tady dáme tedy tohle, nahrát trasu, aktivovat, paráda, vlevo na prvním bodě a pustíme. Tak, pustíme tedy tenhle ten stroj, zase tady k 79 musíme mít kvůli odvozcům, no a pustíme tam k tomu tedy ještě i tenhle ten druhej, pustit, tak. Paráda, takže tohle to začíná, no a teď jsou na řadě odvozci. Takže tady tenhle ten první odvozce, klasika, to znamená odvoz od kombajnu, pole 79, mlýn, výsypka, jasně. Tak, měl by tam dojet na ten bod 79 a neměl by s tím být žádný problém, doufám, že to tak i bude. Super, a jdeme na další odvozce je tenhle ten. To znamená, že zase já jsem si nějakým záhadným způsobem se mi povedlo vypnout body u... Teď nevím, jak se mi to povedlo, už to tam mám. Pravý CTRL. Vypnul jsem si tyhle ty body. Takže zase dáme odvoz od kombajnu, pole 79, ale pozor, mlýn výsypka. Tak, můžeš jet. Tady doufám, že se vyhneš tomu stromu. Jo, bylo to teda... o kousek, ale vyhnul. Tak, paráda, takže to je další stroj. No a já se obávám, když bych tam teď poslal ještě jeden, jestli potom budou schopný odjíždět tady z toho pole. Jestli jsem, ale on tam stejně, ten jeden najde, jo, tak budou. No a další je tenhle ten, s tím já jenom trošku popojedu na tu silnici, aby mi tady nepřekážel v té cestě. Tak, ne, nechci zpátečku, chci dopředu, aby nenarazil do toho stromu. No a uděláme opět to samé, to znamená dáme tady k tohle, mlýn výsypka, jasně, paráda, jeď, tam můžeme vypnout kurzpej. Tak, takže já mám aktuálně připravený dva stroje, dva kombajny, k tomu tři odvozce. Já uvidím, jak to budou stíhat, protože budu jezdit poměrně daleko, takže ono to nebude úplně sranda. Tenhle ten tady dělá teď co? Tenhle ten tady dělá nevím co. Něco. O něco se tu pokouší a uvidíme, já ho nechám a uvidíme, co, jak to dopadne tady celkově ta orba. Jestli to dodělá, nebo jestli se někde zamotá. Každopádně, vrátíme se sem, tady to trošku ubereme, utlumíme, protože mi přijde, že to moc řve. Tak, tady jsem možná mohl taky počkat s tím druhým. Pustil jsem ho moc brzo, no a teď přesně tak. Tak potřebujeme tenhle, no tak zastavit kurz play, tak trošku s ním couvnout, no tak vyhákni se. Bohužel jsem ho pustil jsem ho moc brzo, no. Takže já takhle tady s ním couvnu, ať tamhle ten můžou naložit a potom pustím i tenhle ten. To znamená, že aktuálně už by se měl dávat do pohybu, nebo za chvilku by se měl dát do pohybu jeden tady z těchhle z těch traktorů. Stojí tu tři odvozci, jezdíme poměrně opravdu daleko, protože když se kouknu na mapu, tak já budu jezdit tady z té 79 vlastně až semka do toho mlýna. Jo, předtím jsem jezdil z 58, ne až semka do mlýna, moment, teď, ne, až tady je mlýn, tady až sem. Předtím jsem jezdil odsud sem a měli co dělat, aby to stíhali, no a teď budou jezdit odsud, jo, no a budou jezdit vlastně tudy, tak se motat do toho mlýna. Tak, ale tenhle ten už, tenhle ten už se snaží někudy teda probít a no, bere to tu hodně zajímavě. Tak. Ale snad už to vypadá dobře. Ty ostatní traktory tím pádem vlastně popojili na ten bod. Jo, a výjezd z pole už je prázdnej. Tak, tady probíhá tady ta orba, což je v pohodě. Tak, objede tam ten kombajn, nebo neobjede ten kombajn?
objede ten kombajn, je šikovnej. Šikovnej chlapec to je. Tak, nebo slečna. Slečna. Šikovná slečna. Tak jo, takže on to tady vezme. No a já bych rád koupil ještě jeden stroj. Já teda nemám moc peněz, já mám jenom 1,2 milionu korun, což je opravdu málo. No ale přemýšlel jsem, že na ten odvoz, že bych koupil Avii, aby to bylo zase trošku zajímavější. Mám tady nějaký model Avie, takže jsem přemýšlel, že bych zkusil na ten odvoz koupit ještě tady tu Avii. Jak by to vypadalo, jak by to fungovalo, jak to půjde. Jsem na to zvědavý a zkusíme to. Takže já koupím Avii. Chceš koupit tento stroj? Ano. Paráda. Tak, já se tedy aktuálně přesunu tady do obchodu, do té Avie. Takže tady máme Avii, nastoupit, vystoupit. Takže tady máme Avii, no a zkusím tedy udělat to samý, odvoz od kombajnu. Paráda. A odvoz od kombajnu, teda doufám, že ta Avie má nějakou kapacitu. Protože mi to tu vlastně nikde nepíše. No uvidíme, co to bude dělat, jestli je schopnej nakládat nebo ne. A výchozí, co jsem chtěl, mlín, jo, mlín výsypka. Jo, jde mi o to, že mi to tu nepíše vlastně kapacitu, ale uvidíme, takže ho zkusíme poslat. Takže ten jde taky na pole 79, ne, na pole 79, jeď první. Jedu k místu vykládky. No, uvidíme, jestli to bude fungovat. Já jsem na to sám zvědavej. Tak, tenhle jsem už popojil, to znamená, že já můžu aktuálně tenhle sem kombajn pustit tam, kde měl být. Jo, u té Avie to teď si nejsem jistý, jestli bude fungovat, no uvidíme, no, snad jo. Snad jo. Takže na nejbližším bodě a můžeš vyrazit. Jde o to, že tyhle ty stroje, jo, i když jsou prázdný, tak jim to dole ukazuje vlastně tu kapacitu. U té Avie mi to tu kapacitu neukazuje, takže tam trošku se obávám, jestli bude nebo nebude vlastně k dispozici. Ale uvidíme. Každopádně, já bych teď udělal asi malý střih, protože teď tady budu vlastně se motat kolem tohoto pole. Takže bych udělal malý střih, mohli bychom tam dát krátký timelapse z toho, jak to třeba tady na tom pole bude jezdit. No a uvidíme, co udělá ta Avie. To break.
Všechno zatím jezdí tak, jak má, až na Avi, u které se potvrdila moje obava, to znamená, že není schopná nakládat obilí. Já si ji přesto nechám, já se na to podívám, ještě tak bych si případně ten mod trošku upravil. Já jsem myslel, že bude schopná nakládat obilí, že bude mít udělaný trigger na nakládání a že bude mít nějakou kapacitu. Každopádně nemá, já ji prodávat nebudu, ale udělám jinou věc. Já se kouknu, že bych si případně koupil, protože potom tu mám ještě Liasku a ta je akorát trošku drahá, protože stojí 1,9 milionů. K tomu bych samozřejmě potřeboval potom nějakou vlečku, nějakou nástavbu, ideálně asi tuhlenstu, což je dalších, řekněme, nějakých 300 tisíc, takže 2,2 miliony. Já mám aktuálně na kontě necelý milion, když přijmu tady misi, kterou už jsem dokončil a teď už aktuálně ji tady nevidím. Jo, já už ji asi přijal, nebo jakoby dokončil, vzal jsem si penízky za tu sklizeň na tom poli 58, doufám, že to tak bylo. Teď si to nevybavuju, snad jo. A to znamená, že já se kouknu, jestli si můžu půjčit. Půjčka, už teď dlužím 5 mega. A já, když bych si půjčil, tak abych měl na kontě kolik? Potřebuji na kontě teda přes 2 miliony. Řekněme nějaký 2,5 milionu. Zkusím, jestli mi to dovolí napůjčit si tolik, jo. Takže to uděláme takhle, paráda. No a koupíme tedy, tady koupím, ne, to jsem nechtěl, tady koupím tohle tu výsypku, nebo sklopku, kapacita 9000 si myslím, že bude aktuálně stačit, barvu nechám šedou, když bych ji trošku změnil, tak už je to moc drahý, nechám ji šedou, takže tohle to koupíme, OK, no a k tomu koupíme právě tu Liasku, protože tu taky potřebuju. Tak, ale akorát, že tu nastavení kol necháme, co tu máme, standardní, ale já nechci tuhle tu, já chci jít spíš do nějaké modré, box necháme, střechu bych udělal spíš takovouhle, no to už je asi moc, a tady nějakou takovou tu, jo, tahle stará se mi líbí, a, tak, nárazník, škoda, že nemůže být více barevný, tohle je hnusný, ten bych udělal nějaký tmavší, něco takovýhleho, a barva rávků necháme. To znamená, že tohle bychom si mohli aktuálně koupit. Tak můžeme dát tady Continental, to je 50 tisíc za kola, jo? No, tak to asi měnit nebudu. A ta střecha mi přijde, že ještě docela svítí, takže něco takovýhleho. Jo, paráda, takže můžeme koupit a box na nářadí bych ještě mohl udělat spíš nějaký takový jako do... No, to je hnusný. To je hnusný... A tak asi nechám tady nějaký takovýhle, jo. Takže koupit, OK. Tak, já se jenom podívám, protože tady mám obavy, že tenhle ten se tu pak zasekne. Každopádně, tenhle ten traktor stojí u pole, čeká, až budou volat kombajny. Kombajny se tu zrovna snaží nějak otočit, ale to vůbec nevadí. A tenhle ten se tady trošku trápí, ale myslím si, teda doufám, že tam s tím opavákem dojede. Asi jsem si nevybral úplně nejideálnější traktor na to, ale vypadá to, že by dojet mohl. Tady orba zatím probíhá a já nedokážu říct vlastně, jestli podle plánu, protože nevím, co měl zorat a co už zoraný bylo, ale myslím si, že tady úplně tenhle ten konec zoranej nebyl, že mu to jde dobře. Jinak teď byl trošku timelapse, určitě dejte zpětnou vazbu, já... Přemýšlím, že bych je tam dával trošku častěji, právě z toho důvodu, abych toho dokázal udělat víc, aby byl větší progres. Tady máme ale trošku teď, jo, brána se vlastně snad otevře automaticky. Tak, takže já tam pošlu na to pole ještě tady k Liasku. To znamená, tady dáme, tady už to ukazuje 9000, takže to už by mělo být v pohodě. Tak, pole 79. A chci vlastně výsypka mlín. Tak, jeď. Takže super, ten jde na pole 59. Tady se mu doufám otevře brána. Jo. A už mastí. Já jenom přemýšlím, že bych mu možná trošku 80. Na pole mu trochu pak stahnu rychlost, aby tam na pole nejezdil tak rychle, takže mu na pole pak dáme jenom nějakých 50. A myslím si, že i na silnici bych mohl dát třeba 70 maximálku, aby mi někde nevylít ze zatáčky. Oh, tady se nám to zase trošičku zablokovalo. Je to tím, že vlastně jeden kombajn tady chce jet napříč,
udělat průsek, no a druhý ještě vykládá. Každopádně tenhle ten traktor vidíte, že se, nebo nevidíte, ale nebo neviděli jsme, ale dokázal se vymotat, dokázal se otočit u té výsypky u toho mlýna, protože jsem tam vlastně nezasahoval, já na něj trošku teď zapomněl, ale hlavně se mu to povedlo. To znamená, že jsem tam už minule trošku posouval ty trasy a vypadá to, že to opravdu pomohlo. Což je super, protože teď už to jede zcela zase automaticky. A to je vlastně můj cíl téhle z té série. Já se kouknu tedy, co který stroje dělají, a potom si tam zase hodíme timelapse, podíváme se, jak Liaska přijede na pole, naloží trošku obilí. Tamhle nahoře vidíte, že už jde s opavákem, tak na toho se ještě podíváme, protože ten vlastně ještě nebyl nikdy u toho mlýna vykládat, ale věřím, že tam to proběhne v pořádku, takže to by měl být traktor pod číslem 3, přesně tak. Takže tenhle ten tam dojede s tím opavákem, krásně se tady pouštějí, protože samozřejmě fialová trasa, to znamená, že ten druhý čeká, až sem bude moc věc, až tenhle ten odsud odjede, tady by se měli... Oh, oh, oh. Tak a tady vidíme trošku problém, protože ono ho to poměrně hodně vyneslo, což nevadí, tak si s ním trošku couvnem. Samozřejmě... Je to potom v případě, že se mi opravdu potkají na takovémhle místě, tak jde o to, jaká je pravděpodobnost, že se mi prostě ty dva traktory potkají zrovna tady, že? Já se ještě podívám, jestli tady všechno běží, jestli tam něco není, tam je objekt blokován, no tady blokován tím traktorem, který tam také jako dost neinteligentně zůstal stát. On zdržuje provoz, že jo, s tím traktorem, aby se stihnul vrátit další odvozce. Každopádně já si s ním trošku couvnu, abych pustil ten... Jo, ale on ten traktor má vypnutý kursplay, ten kombajn. Tak to potom jo, a proč máš vypnutý kursplay? Kde máš jet, chlape? Tak, takže... Kde máš jezdit? To vypadá, že máš jet tady nahoru, ne? Tady pod tý také nahoru bys měl jet, podle mě. A nevím, proč to bylo vypnutý teď. Tak, no ale musím zpátky aktivovat ještě tohle, to takhle. Tak, čekám na zavolání kombajnu, mohl jsem ho možná dát na stranu. Uvidím, jestli se tady teď s těma kombajnama nebude plec, jestli se tu nebudou motat, ale... To mě teď až tak moc nezajímá, to se tam již tak chvilku sekne a já potřebuji vidět, co udělá tady tenhle ten traktor, takže jenom koukneme, jo, ten projel, jo, on projel a až tady dole se otočí a pojede zpátky nahoru, takže to by mělo být v pohodě, ten jede vlastně levou trasu, takže ten by měl, jo, takhle teď se bude točit doprava, paráda. No a ne, ten jsem nechtěl, chci tenhle ten. Tak, jestli tady vyloží, vidíte, veze 9000, tam je trošku škoda tý Liasky, protože ten veze vlastně 9000 a měly by to být vyložený, pokud se nepletu, 3-4 kombajny a do té Liasky se úplně 9000 nevejde. Jo a tady k tu malou zelenou, tuhle tu, tu jsem tam minule dodělal a nejspíš to pomohlo tomu, že ten modrý traktor bez problému odjel odsud. Tady úplně nemám strachu toho couvání s tím opavákem, že jo, takže ten tam nasouvá úplně hravě, zcela bez problémů. A jsem docela překvapený, že to ty traktory stíhají, protože to jsem se trošku bál, že to ty traktory nebudou stíhat. Když budu mít vlastně jenom 3 traktory a jezdí poměrně daleko, ale stíhají to zcela docela bez problémů. Zatím, jo, zatím to stíhají bez problémů. Tak, Gčko má plný zásobník, takže já se jenom podívám, co tenhle sem tady teď vytvoří. Jestli tady odsud v pořádku odjede. Tak, a kam se chytne a odjíždí. Úplně bez problému. Takhle by to mělo být. Tak, který má plný zásobník? Tamhle ten. No a tenhle ten teda jede a pak už pojede na odvoz, ten traktor. A tenhle ten bude za chvilku, ten už je u toho pole. Jo, ten už je tady u toho pole, takže to stíhají to úplně v pohodě. Jeden odjede od pole a druhý k poli přijíždí. No a někde bude taky ještě ta Liaska. Každopádně já bych teď zbytek epizody... Jo, on už je plný i tenhle sen, takže to bude úplně parádní. Každopádně, já bych teď další část epizody hodil jako timelapse. Dokoukáme tyto žně, uvidíme, jestli až přijde Liaska, jak bude fungovat ta...
Si mám skoro dokončenou, já tady dosíknu jenom tenhle ten roh ručně v kombajnem, když už jsem tady postavený, připravený, tak aby z toho aspoň ještě něco málo bylo, takže to jenom také dosíknu, ještě tady ten výjezd a potom couvnu, abych tady nepřekážel, paráda, couvnu a potom stačí vysunout do rouru a traktor by k němu už měl najet k tomu kombajnu, takže když budete třeba hrát bez Curseplay, stačí, když budete ovládat kombajn. V Autodrive si musíte tady nastavit číslo pole, na kterém jste, a odvoz se potom klasicky přes Autodrive bude fungovat. Jo? Takže teď vlastně jenom ještě couvnu trošku, abych tady nepřekážel tomu, co jde ze spoda. No a když vysunu rouru, tak by za chvilku měl k tomu kombajnu někdo přijet. Buď tamhle traktor, který ale aktuálně protestuje, že nemůže najít servisní dílnu, ale to nevadí, jo, a přijede vlastně sem k tomu kombajnu, i přesto, že ten kombajn řídím ručně. Já se musím podívat ještě na jednu věc, a to na to, kde se mi nachází tyhle traktory, protože už je nebudu chtít posílat zpátky na to pole. Já už končím vlastně na tom poli, tady mám víceméně poslední, ten tady furt bude hlásit, že nemůže najít servisní dílnu, mám tady poslední štráv, který musím dosít. S Liaskou se nakonec ani jednou neotočil, ani jednou nemusel jet na výsyp, pojede tedy jenom jednou. Možná jsem jí kupal úplně zbytečně, ale na druhou stranu, proč ne, ona se i do budoucna nestratí. Tenhle ten samozřejmě tady protestuje kvůli tomu, kvůli té dílně, ani nevím, jak moc je zničený, no ani mi nepřijde, tady někde v polovině a už protestuje, takže čekám na zavolání
uděláme to jinak. Já ho vezmu do ruky a dojedu s ním tamhle k tomu kombajnu, který tam stojí. Tak pojď. Jo, on by tam dojel i přes ten autodrive, ale myslím si, že teď mu tam trošku vadí to, že mu chybí dílna, ale přijde mi, že zase tak poškozený není. Nevadí. Tohle to uděláme, paráda. No a teď já pošlu jenom, aby jel vysypat a jel vysypat vysypka mlín. Tak a stejně to udělám i pro všechny tyhle ty stroje. Protože oni jakmile tam začnou sypat, tak by se chtěl potom vracet zpátky. Takže já tady ten stroj vypnu a tady mu dám jenom tohle a dám výsypka mlín. Mlín výsypka, OK. Tenhle ten to samý, taky vypnu ho. Přepnu mu režim jenom na vysypání a mlín výsypka. No a tady vlastně tenhle ten s tou liaskou. Doufám, že se tam vejde všechno, co je v tom. No, mělo by se tam vejít, bude to teda offous, ale mělo by se tam vejít všechno. A s liaskou pojede také k mlýnu, pojede sypat. Tak, když se na to kouknem, jo, 20 jasně, odjíždí. Paráda. No a kombajny, ty já můžu víceméně poslat na statek, takže přes autodrive, já bych je statek parkování, já jenom pošlu na statek, čekání bod A, to bude jeden. A ten jede cestou ještě k benzínce, takže uvidíme, co tam na statku potom udělá, až tam přijede, jestli se tam nepostaví někam na nějak, nebo nenapíchne nějakou tu studnu. Tak, no a všechno ostatní se hrne vlastně semka k tomu výkupu nebo do té výsypky. Já tady na ty traktory postupně budu čekat a budu je posílat na statek, no a na statek je budu posílat asi na nějaký ten čekací bod, protože je třeba je umít, je třeba potom je také zaparkovat. Nevím, jestli mě bude čekat ještě nějaká sklizeň, teď si úplně nevybavu, jak to mají moje políčka, takže se na to kouknu. Já mám pocit, že tam mám možná ještě jedno pole moje, který není sklizený, ale teď si tím nejsem úplně jistý. Jo, tady ještě 16, moje 16 ještě není sklizená, takže mě bude ještě čekat jedna sklizeň. No ale to nic nemění na tom, že teď tohle to pošlu a je to parkoviště příslušenství Opavák. Můžeš vyrazit. Takže tenhle ten jede zaparkovat Opaváka, někudy tam dojede 7,5 minuty, což mě nechává v celku klidným. Tak jasně, všechno to jede. No a tenhle ten dokončil tu práci, to znamená, že teď už se ta orba povedla. Já tady určitě vemu penízky, abych o ně nepřišel. Takže tohle je dokončený, to znamená, že pozbírat penízky, ne, jasně. No a pošlu ho na statek a tady akorát kolem toho pole nemám žádnou trasu, to znamená, on by tady mohl zlobit při tom výjíždění z toho pole, takže já ho posadím takhle raději na silnici a pošlu ho tedy na statek a tam bych měl mít na statku Vapka tady, tak. Takže pošleme ho na Vapku, do Vapky, on se tady stejně bude teď nějak tak divoce točit. Každopádně, ode mě je to pro dnešek všechno, určitě budu rád za zpětnou vazbu na takovýhle formát videa, kdy to bude komentovaný a do toho střih nějaký timelapse, abych se, řekněme, dostal trošku dál, abych se dostal na nějakou další úroveň a viděl třeba i víc penízků a šlo to rychleji, protože při poslední epizody byly víceméně, řekl bych, jedna jako druhá. Já jsem rád, že se mi povedlo vychytat víceméně ten mlýn, že tam už to tak nějak funguje všechno, jak má. Takže ode mě je to pro dnešek všechno, mějte se pěkně, ať se daří a já se na kanále Krycák u další epizody budu těšit zase naslyšenou. Tak ahoj! Dovolte mi ještě poděkovat všem za podporu mého kanálu, jmenovitě potom členům úrovně Krejcárek Senior, mezi které patří Farsim 17, Tankastik 777, Otakar, Frankenberger, Barry a farmář Lukáš. Děkuji.